Počkejte, zase si tak jako nenaříkejte, pane Zímo. Já si nenaříkám. Vy jste v takové kondici, že vám musí skoro každý, včetně mě, závidět. Tak vystupujete pořád? Ano. Často? Často. Často. No jak často? No, já vystupuji asi častěji, než když jsem byl v tom produktivním věku. Opravdu. No, no. Ale to je díky právě tomu, že to moje publikum, jak už jsem říkal, je moje publikum, je to moje krevní skupina. A oni skutečně jsou věrní. Ti už vás neopustějí, jako třeba 15-letá dívenka, která má pomalu každý týden jiného oblíbence. No, to je pravda, to je pravda. No, tyhle ty jsou se mnou pořád. No jo, ale že jsou s váma, to je hezký, ale důležitý je, že vy jste schopný, jak si tam vystoupit, že jo? No, tak my jsme si, tuhle jsme si říkali s Karlem Gottem, jsme se někde potkali na nějakém vystoupení a on mi říkal, neměli bychom to už zabalit, člověče, a pan, hele, dokavať udržím kartáček na zuby. Jo, a pamatuju si, jak se jmenuju, tak to nevzdám. No, tak, že jo, a na druhou stranu, já myslím, že vy byste nebyl ten typ, co by byl doma jako v klidu. Nemohl. Zvlášť po té době, co teda mě pán Bůh vzal moji Evičku, že jo, moji ženu, takže já nevím, co bych doma dělal, i když mám krásný dva malý pravnuky, je to krásný, má je miluju, je to fajn, výborný, já musím mezi lidi. Musíte mezi lidi. No a vy jste zase zvyklý, jste byl, že jo, herec, který řádně hrál v divadle v angažmá. Ano. A k tomu jste ještě pořád zpíval. No a kapela mi nadávala, prosím tě, nech už toho divadla, my přicházíme o tolik kšeftů, o tolik termínu, že ty chceš hrát to divadlo. No, a do toho jste byl ještě ohromný krasavec. No, jako... Vy jste taky jako voják v tom filmu nevypadal špatně. Ale... No tak to bylo dáno tím, že nechci se o tom jako rozpovídat, protože byla taková situace podivná, jo. Sociálně politická, by se dalo říct, někdy kolem těch 70. let minulého století. A já jsem dostal nabídku v té době, totiž Podskalský začal dělat ty programy Babičiny, ano. Krabičky, a začala najednou tato lidová a dechová hudba zase nabírat dech. Jo? Ona do té doby to bylo špatný, ono dneska je to zase trošku špatný, ale to nevadí, to jsou vlny, kterýma to prochází. A tehdy mě nabídli, myslím, že Suprafon byl první, který mi řekl, helejte, pane Zíma, teď vy jste vlastně po rodičích z Jihočech, maminka z vesnice, tatínek z vesnice, nechtěl byste si natočit nějakou polku nebo nějaký valčík lidový? Já pám, proč ne? Teď já si vzpomínám, že jsem v 38. roce, když byla mobilizace a naši vojáci leželi na návsi v té maminčině vesnici, připravený jít proti Hitlerovi, a večer si udělali ohýnek, zpívali tam písničky třeba u našich kasáren. Jo, a já to zpívám i dneska. Takže já jsem k tomuhle, jako pomalu vesnický kluk, jsem k tomu měl docela dobrý vztah. Bez toho a potom. No ale vy dneska, když vystupujete, tak to znamená jezdit na zájezdy, že jo? No a teď už ta doprava je docela únavná, no, to cestování. No ta štrapáce, já bych se do toho divadla třeba ještě pustil, ale mě už na tom vadí právě tohleto. Že jo? Že to drncání v tom autobuse někdo v té dodávce, to jako už bych nerad. Ne to. No, já bych byl nejradši, kdyby mě posadili nějak, nevím, do vrtulníku, jo, rovnou z postele a postavili na to pódium. To by mě vyhovovalo, to by mě šlo parádně. Na dneska s tou dopravou jsou ještě nerváky, takže to trvá. Jestli tam vůbec se dostanu, nebo ne? Tam dostanu. A vy teda těch zájezdů měsíčně pár máte, ne? Mám a dokonce musím některý i odřídit sám, no. Opravdu? No, stane se, že ten pořadatel buď na to nemá, nebo je taková situace, že nikdo není k mání, no tak si za to sednu a jedu, no. Čili vy si sám řídíte, tam dojedete, uděláte vystoupení. Pak si dám kafíčko, převlíknu se a udělám vystoupení. Převlíknete se a jedete si domů. A jedu si domů, nesmím se najíst. To bych usnul po 5. kilometru. No to je jasný. A co, že si necháva napíchávat? Pery například, alebo noštěk upravit, alebo všeličo. No, oni se nechají už v 15. Já v podstatě, jako jsem se narodila, tak už jsem to mala dobře spravené. Čili vy jste původní pořád? Tak to je a krásný. To no tak to je krásný. No ne, tak třeba právě půsa dneska, to oni si dělají, že jo? A vy máte rovnou. No, veď právě vrajím, no, že... No. No a to se tam hodnotí u tý mis třeba taky to, že někdo je malinko jako dodělaný a někdo je jako původní. Jakože by byla kategorie předělaných a kategorie původní. Tak v těch neprerobených by nás bylo velmi málo. No právě, tam by se vyhrávalo snadno. No, tak ano, možná právě proto. No. Co se umístila. Nie, vůbec. Tam se to tak berí, jako tak
všeobecně, že všechno v jednom. Ano. No ale je to neregulární tím pádem. No je, ale tak čemu s tím spravíme? No proč ne? Jako já tohle to tam furt montuju do toho. Máme školení a my s děvčatama pracujeme a učíme je povídat si a takový. Mě to přijde, oni už vědí, mě to přijde navíc. Tak já na ty pouvažujem. Teda, ak byste mali ještě nějaký nápad, s kterým byste chceli přispět, tak v kludě. Kdybych měl ještě nějaký nápady? Ano, v kludě. Jako já jsem velmi otvorený člověk, čiže přijímám, že pokud vy, pan Kraus, přijdete s tím, že možno nějaká jiná disciplína, alebo nějak jinak robiť misku, a keďže mám teraz 20. ročník, čo by se hodil, možno trošku jinak spravit. No a máte na to fajn? Už trošku nějaký nápad? Určitě ano. No ne, určitě ano. Máte nebo ne? Určitě ano, neodpověď. Tak můj nápad jste boli vy v podstatě, keďže ročník 2009 byl nejsledovanější, velmi poznačený. No, budej by nebyl. Jako. Tak jako nevím, či ma necháte v štychu. A no, tak si tam jen ten jiný obola, který někam spadne. Ale už nebudete muset padat, fakt vám to slibujem. Jo. No a vy teda, vy jste vyhrála, myslíte si, že jste teda vyhrála zejména proto, že jste byla nejkrásnější, nebo proto, že hrajete na ty housle? A to jste tam někde řekla, že hrajete na ty housle? Jako, nebo... A vzpomenulo se to tam, jo. Ale nějak se to přesně nebralo v úvahu. Jako no nehrála jste tam, no tak, to no, tak to můžete dokonce si vymyslet. No. Já hraju na harfu, no. Ale nemám jí sebou dneska, takže... nemohu, jinak na zahradě celé dny. Telegranda. No. A porota už je hotová na letošek? Ještě nie. Není. Ale už je to v procese. Je to v procesu. Mm-hmm. No a tak vy teda teďko si počkáte, až vyberou ty z těch okresů. A vy, když jste se přihlásila vy do té misky, tak jste taky šla celou tu... Ano. Celé no. Jsem si to prešla od začátku. Celé jste si to... Regionální casting, semifinále, finále. A co to bylo, když jste vyhrála? Tak bylo to příjemné, velmi, lebo v podstatě já jsem se přihlásila, veľa dievčat se přihlásuje kvůli tomu, že ich tam mamina nutí, otcino, babička, priateľ. Moje to byl v podstatě dětský sen, takže... Vy jste chtěla si takhle jednou... Chtěla jsem si něco splnit, nějaký dětský sen a tento byl taky největší. Takže jsem se přihlásila a celkom mi to aj vyšlo. No a pak, když třeba jste jela na tu Miss World, jaký v tom je rozdíl? Slovenská Miss a ta... Tak v podstatě... Protože i tam jste se výborně umístila, že? No v každé krajině postupuje výherkyně na Miss World, celosvětové Miss World a tam jsem se v podstatě dobře umístila i kvůli husliam, lebo tam to brali trošku v úvahu. Tam jste s huslema, kvůli športu. A vy jste si je vzala s sebou jenom z vlastního nápadu, nebo vám řekli, vemte s sebou housle? Tak tam jsou v podstatě také čiastkové soutěže, je tam športová soutěž, talentová soutěž, fashion soutěž. No proč to dělají, když jde o nejhezčí jako? Já nevím, můžete se jich spýtat. Ne, to no, já nechám být. Ale byl v tom proti té slovenské soutěži, měla jste pocit, že to je světový teda? A ano, byla to velmi dobrá zkušenost a já jsem byla hlavně vděčná za to, že tam můžem být právě já, za ten ročník, za no. Vlastně reprezentantka Slovenska. A právě mě si vybrali na to, aby som reprezentovala Slovensko, tak jsem se snažila, aby som se umístila co nejlepší. No tak ono snažit se umístit co nejlíp. Jak, že jo? Jak? Jako, že bych stáhnul ramena nebo? No ne, tak člověk je trošku už definovaný, tak jak? Tak ta snaha, možno to také, já nevím, možno, nějak to vyšlo prostě. Vyšlo to dobře. Já nevím. A ještě se si zeptat, to už dneska patří k věci. No ne, to je normální pohled, když jde o soutěž krásy. No například... Kdyby byla soutěž nejhezčích houslistek. Tak to. Tak bych řekl, hraje blbě, ale je krásný. No, protože to je, a pak je nejlepší houslistka, tam zavřu oči. Mě to nerušilo, jak vypadá. Bych slyšel ty tóny, jestli to má čistý. Já nemám rád, že se takhle jako míchá, protože mis má být nejkrásnější, ano. Tak to je takhle jarunka. A nemusí ani vidět rozprávat, ani nic, ani žádný ne, žádný. Ne, prostě vám pěkná postavíme, odfotíme. Můžete říct, škoda, že nemluví, ale nejkrásnější. Ale na druhou stranu, prosím vás, tak co připravujete? No tak ten tým, to tam, kdo tam vybírá ty holky? Nějaký chlapi nebo...
To by měli být tam i chlapi. Je to tak různě, ale samozřejmě, že tam musí být i muži, však vy jste experti na tu ženskou krásu. No. Ale... Ženská to nepozná často. Oni, Maruška je milá, ano, takový ano, tyhle ty řeči. Ano, milá, tam ale my jsme také zlé ženy na seba, většinou tak bývá. No. Ale tak já se snažím být objektivná, samozřejmě vždy to probíhá formou regionálních castingů, potom semifinále, no. Potom finále. No, vždycky tam je porota a ta vybírá. Ano. No a třeba tu porotu určuje kdo? No, tu porotu v podstatě počas roka se snažíme najít lidi, kteří. No, ale kdo vybírá ty lidi, co budou v té porotě? No například já, když to jsem teraz... právě si myslel. A to chceli počuť, ano? Čili... Chcete být v porotě, či proč se vám takto pýtáte? To uvidíme, no tak než bych musel vidět ty holky asi. Já... Tam neproseděl život zbytečně, ale... Ne, tak to vybíráte vy, kdo bude v té porotě. Ano. A potom ta porota vybírá ty mis a nějak to s váma konzultuje, že třeba řeknete, tohle jste přehnali, tuhle ne? Samozřejmě, keďže s těmi děvčatami pracujeme vyše 3 měsíců, tak vidím, jak se správají, vidíme, jaké jsou, či dokáže zvládnout potom ten následující rok, keď vyhrají. A v podstatě ta porota s nimi stráví, tak dajme tomu týždeň, že mají si nějaké interview. Většinou to bývá u moře, jsem koukal. No, my toto už v podstatě nemáme, u vás v Čechách to trošku funguje. Tady se odjíždí s nimi vlastně. Ano. Na takový turnus. Ano, turnus. No, tak nazvíme to tak. No. Spraví se pěkné fotky a. No, tak. To nevím, já tam nebyl nikdy, ale jedou, jako většina tam jede ráda. Ne, tak já chápu před tím večerem, že jo, když se předvádějí, takže musí ty šaty si vyzkoušet. Tak samozřejmě vyzkoušet šaty, vyzkoušet choreografii. No, choreografii. Samozřejmě, že to není lehké, prej se potom mole, když vás sleduje tolko lidí. No, není, ale... Tak, vy byste to zvládal? No, ale tak řekněme si už, jdou. Ano. To není tak těžký. No. Jdou. Ale ako jdu? Předtím už asi šli někde. Takže není to nerva. Jdou. Ano, tak dobré. S tím, že už tak. Párkrát někde šla, takže... A nejde o to, aby šla hezky, že jo? Aby ta do bodu chůze... A, do bodu B. A to je komplikace. Ano, ano. Vtedy už dochází. Že ona musí z bodu A do bodu B. A druhý problém je, že ten bod A není třeba namalovaný. Že se řekne, ten je zhruba tady. Nebo mají tam značku? Mají, pro některý je tam značka. Taká malinká. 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 No, takže je dobře, aby dobře viděla, proto oni mají jako soustředěný pohled, kde je Ačko. Ano. Tam dojde a jde zpátky na Bčko. Ano. No a tím to končí, ne? No, je to trošku také... obširnější, různé jiné věci se tam dějí. Ještě keby například vy, když jste byli součástí 2009 ročníka, kdybyste přišli na tu generálku. Já tam byl? No, tak... Tam padaly holky do těch děr, co jsem padal. Tak možno byste viděli, jak to chodí. To já viděl, no, jak to chodí a padali do díry a pak jsem spat já. Oni to za mě trénovali a to udělal na ostro, no. Ale velmi dobré, velmi dobré. Dobré, perfektné no. Antre. No a pak je... Ani to neplánuju. Ne, ale tak je to takový znak doby, že jo? Tak ono se to občas přihodí, no. No, no, no. A přitom jako ty holky nechodějí na fotbal, ale vlastně, že jo? Oni poznají ty fotbalisty. Ale proč já fotbal mám velmi ráda. Dokonce. Ne, to máme všichni rádi fotbal, ale... Například bratranec, co mi tu sedí teraz. Velmi dobrý fotbalista. No, díky, on je velká hvězda slovenského fotbalu. Slovenský reprezentant, brankář. No, on je brankář, že jo? Čiže mě to možno tím to vědět, že jsem při tom vyrastala. Že vlastně přes bráchu jste tam nějak tak jako... A potom jsem zjistila, že asi to nebude ono, takže... Jo? Teda... A proč jako nebo? Tak nějak neplánujem vstupit do té jisté rieky znova. Ne? No a do jaké rieky chcete vstupit? To ještě nevím. No ne, tak máte asi nějaký koncept. Teď budete řídit mis, teda, tak to je zodpovědná práce, těžká. Tak, no, no, máte nějaký? Určitě mám nějakou představu, ale... Určitě mám, všechno je určitě a pak vždycky to neřeknete. Určitě ano, určitě mám. Ale ono se tak hovorí, že když se to poví, tak se to pokazí, tak... Jo, takhle, tak to nechcete zakřiknout. No, ale tak další věc je... Tady vidíte, jak jsem na tom suším a mně to bylo povědomí. A kdybyste to zahrala teď znova, to poznám hned. Ano. Ale já to na housta nikdy neslyšel. Ne, tak ono se to těžko, to jsem si musela vlastně sama.
Ale vy teda hrajete notičky. Výborně na ty housle. Tak od malička hrávám na housle. Všetci čtyři jsme hrávali, mám to jako sourozenci. Všichni čtyři sourozenci? Ano. Povinně? No, v podstatě my jsme boli, ono to tak chodí, že keď jsou čtyři sourozenci, nejstarší začne, potom to chce mladší a já, všetko čtyři kusy. Tak to bylo takisto. A husle jsou v podstatě také vděčné, že stačí mať jeden kus a můžu všetci na nich hrať. Tak no. To je si tak, my jsme chodili všichni na piano, nejstarší, další a všechny nás z něj vyhodili. A vždycky řekli, ať přijde další, a když přišel, řekli ne, další. Řekli další a už jsme neměli koho tam poslat. No, protože tady si ještě ten tón musíte dělat sama, no. Což je nad naše síly a my ani ten netrefili. No. Takže my jsme jako v tomhle malinko oslabená rodina částečně. Ale tohle to je ohromně, to byste měla využít při tým Miss teďko. Já jsem to využila minulý rok. Ne, teďko, až budete ředitelka. Já myslím, že jste jediná hrající ředitelka. Na toto je velmi dobré těž. Ale možná bychom se na to měli sejít. Ano, asi. A nikde stranou, ne tady v tom Šrumci, vyjet si prostě pryč k moři a tam si udělat to soustředění s těma holkama. Dobre. A probrat to tam všechno pečlivě, ono to nechce to uspěchat, to znamená je tam na díl a prostě... A kterou destinaci byste navrhovali? Kterou? No, mě jde o stupně teploty, jako, takže stačí, když tam bude nad 25. Dobre, okej. Okay. Mě to rozehřeje, že jo? A to potom... já jsem pak ve svý kůži. Aha, okej. Okay. A pak už to půjde samo. A jakmile se rozpotápím a tak přijdou i nápady. Aha, takže... To chce celý proces v podstatě. No celý proces, no tak kolik těch holek jezdí, když jedou na to? Tak vždy je finálová 12. 12, no to stačí. To stačí, nějaká bude nemocná nebo něco, že jak nepojede. Vypadně. Některý se zhroutí a odjedou dřív, ne? Tak to se naštěstí ještě nestalo, doufám, že se to ani nestane. No ale jsou tam krizové situace, ne? Samozřejmě. Jo? No na to já jsem dobrý. Aha. Dobre, já tak... právě se jako dost specializuju na krizové situace misek. Tak vás bychom mali zaměstnat. No a já vezmu tu holku k moři. A uvidíte. A ji dám do pořádku. Tak já se teda celkovo cítím tak, že jsem v krizi. Jste v krizi? Mm-hmm. No, tak to je dobře, že jste dneska přišla. Dostaněte mě z toho, ano? A pak to spolu nějak vyřešíme. Nebudem to tady zdržovat. Tak záleží, o jakou rasu nebo jaký plemeno. Ne? Také, anebo co ten pejsek také měl dobrého, že? Jo, to bych nechal být, ale čili ještě... oni jsou zážitkový chodníky, jo? Jsou. Jsem vůbec nevěděl. Dokonce měl... představte si, mimo to teďka vlastně jsou i dokonce kouči bosého chození a bosého běhání. Jo, že já jdu potom zážitkový chodníku a on mě koučuje vedle a říká, je ti dobře. Ne, to je zase úplně něco jiného. V podstatě to, co se nám se podařilo před těmi dvěma roky rozjet, tak aby prostě jednak se posunulo určité veřejné mínění tím směrem, aby prostě bosého člověka nepovažovali za bosího. Vždycky za blázna nebo tak. Ale, což je ale docela běh na dlouhou trať teda. No ani není, protože se kolem toho rozjela docela právě ta moda, tady ty obuňské firmy. Pardon, a když jste takhle bosej, že vám do toho skáču třeba někde ve městě a šlápne vám někdo na nohu, jak na to reagujete? Nevím, protože se mi to ještě nestalo. Ještě ne. Ještě se mi to nestalo. Proto abyste si nepokazili tu práci s těma lidma, aby to měli pro to pochopení. A když se vás objeví takhle víc bosej, to už jste udělali, třeba v Praze, že by vás bylo 50 bosonohej. No. 50 vlastně bylo, protože to bylo na určitých veřejných akcích. Jo. 30, 50, říkám. Některé veřejné akce, třeba ten mezinárodní den bosého běhu, co jsem kvůli. No, abyste nevypadali jako okradený zájezd, rozumíte? Aby to mělo, jako, že jste... Tak samozřejmě, že ono záleží, co... Aby to bylo jako vidět, že to je koncepční akce. Ano, jasně, ono většinou záleží také, co má člověk na sebe. A ještě to zbývající, že jo? No, takže pokud je slušně oblečen a bosý, tak to může vypadat dobře. Máš šaty, kravatu, všecko akorát je bos. No tak samozřejmě k bosým nohám se víc hodí prostě jiné oblečení než kravata. Počkejte, tak to ty bosí nohy, to je jasný, a z toho vyplynulo to sklo. A proč jste přinesl tohle, co to je lékárnička? To je lékárnička, musím učit. A tu jste vzal proč? Protože možná poteče krev. Jo, a zase jste se rozářil. Vypadá to, že váš děda byl upír, ale... No. Ale tak vy tady naučíte teda někoho chodit po skle, když bude potřebovat? Kdo bude chtít, můžu to naučit samozřejmě i diváky. A máte sklo nebo střepy někde? V zákulisí. Jo? No. Tak ať nám donesou střepy, prosím vás. Dobrá. A samozřejmě, kdo máte zájem, tak tady bude takový rychlokurs teda.
Ano. Já mám ještě, já vám dám nějaký. Protože vy jste si přines, tomu nemám důvěru. Říznete se o to. Ne, já vám tady dám. Rozumíte ještě tuhle třeba? No. No, aby tam bylo nefalšné. Pane Králsi, sice vám děkuji za skvělou přihrávku, protože přesně tahle flaška je ta, která by se na ty střepy neměla používat. Tak protože, právě. Počkejte, no, protože vysvětlím. Ej, chůze po střepech má určité zákonitosti a jedním z nich je vlastně tloušťka z toho skla. Mělo by se jednat o sklo, které prostě jde rozdutit chodidlem. Hele, chození po střepech, ne? No jasně, ale že jo. Já si nebudu chodit přes střepárnou vybírat nějaký speciální flašky. Vezmu sklo, co je doma, rozflákám ho. Ne, vždycky samozřejmě důležitá i na těch svých kurzech je bezpečnost. Hele, rozbijeme ji teda nebo ne? Zkusíme to. No zkusíme to, snad ji rozbijeme, ne? Než se to podaří, no. Tak. No. Jo, ale vidíte, rozbíjí se hůř. Čili to si než budu hledat flašky. No ano, nejlepší jsou od vína. Od piva jsem neskoušel, protože ty jsou vratné. No. To by byla škoda. To by byla. No. To by byla. Tenhle střep je tlustší a může způsobit zranění. Tenhle už tak tlustý není a nemusí to zranění způsobit. Ale může. Jak se cítíte, Kristýnko? Nic moc. Z té flašky vždycky by se měly odstranit dvě části. Já jsem si to tady už předpřipravil. Jo, vy je máte jako názornou ukázku. No jasně, je to to hrdlo. A je to dno. To skutečně to dno je nejtvrdší a skutečně hrozí zranění. Ano. Čili? Pak, další tamhle věc. Máte hrdlo. Další věc. Která... To je na dlouho nějak. Už jenom minutu a začnu sypat. Jo. A tohle? Tohle jsou právě tady dole, co vidíte, takový ten bílý poprašek, to jsou ty mikrostřepiny, já tomu říkám skelný prach. A to je právě to, co když se zraníte, tak z toho neteče ta krev, ale naopak vám to může být nepříjemné a pokud se vám to zabodne nějak blbě, tak s tím můžeme... Čili to si tam dáme jako takový fančmekrovský, jako... Budete-li chtít, nasypu vám to tam, ne, ale... Ne, to, vy to ukazujete jako navíc, nebezpečí. Navíc tohle možná tak nebezpečné nebude, protože je to jakoby, jak se řekne teďka ten výraz, pacifikované nějakým způsobem tím, že to je ve vodě. Je to pacifikované. No, protože co se naučil v té státní správě, pěkný věc. Je to ve vodě a ve vodě to spíš vytvoří takový jakoby píseček, konzistenci, takže už to tolik nehrozí, ale naopak, když jsou ve vodě ty normální střepy, tak se potom můžete sklouznout jako po noži a to zranění si způsobit. No, když to takhle popisujete, člověk úplně ztratí chuť se potom projít. A právě o toto bude větší adrenalin. Jo. A jdeme do toho tedy. Tak dobře. No, čili... Takže flašku jsme rozbili. No. Já si tady odložím věci. Tohle odstraním. Jo. No. Tak. Tady potom, až budeme odcházet, tak tady je takový jakoby kobereček. Jo, tady si vykrvácíme potom. Na umývání nádoby, na očištění nohou. Ano, tady si postupně odkrvácíme tak. Cestou domů. Teď rozsypeme to sklo, ale jo. Ještě předtím. Důležitá věc. Než se vrhnete bosýma nohama na sklo, tak víte, co je? Ne. Zouce. A to je důvod, proč jsem přišel v botech. No. Takže já se vyzuju. Jo, že se... Vy to máte tak jako vtipně připravený. Tak to je dobře, ne? No to je dobře, no. No. Tak. Aha, tady nám zůstala ta vaše... Tady nám zůstala celá flaška. Celá flaška. Která se pořádně nepodařila. Ono, vy nejste puntičkář, co? No, jak v čem? No. Tak. Tak. Teďka to musíme trošku rozhrnout. Já ještě vyzkouším tady ty střepy z té vaší flašky teda. Dobrý, jo? Jo, jde to. Na to já to pak můžu zkusit s botama, schválně, jestli chcete. Já bych doporučila spíše teda na boso.
Je teda zajímavější, že na těch mých kurzech, když je dělám, tak většinou odvážnější jsou ženy, což se divím, jako, protože no tak ženy, že jo, mají jemnější chodidla, pedikura a tak, oni vůbec jsou takové celé jemnější, ale prostě spíše si troufnou na to a chlapi ty většinou ne a vlastně i když to šlo ke zraněním, tak se mě vždycky na tom zranil nějaký muž a zatím ještě žádná žena. Jo. Těm zraněním může vždycky dojít, takže prostě když se zraníme, tak prostě je to na vlastní nebezpečí. Jo. No tak to jste hodnej, že jste nám to řekl. No. Tak a teď je to procházka, krásná. Staj připrav. Jo. Tak. No a počkejte. No. Je tam... Je tam potřeba nějaká dovednost teda? Řeknu vám k tomu tolik. Víceméně není. Není. Ale pozor, ne tak úplně. Jedinou věc. Jediná věc, kterou doporučuji, je tak, aby prostě člověk, když by náhodou cítil, že ho to fakt nějak moc píchá. Tak. Jste takový samozábavný úplně. Vyvíjete krev nebo něco, tak vás tak, to tak aby jako... prostě to chodidlo by si většinou mělo říct a měl by člověk sám vycítit, jak na to šlápnout. Ale jinak je to oproti třeba chůzi v Chorvatsku po nějaké oblázkové pláži. Úplně jiný kafe. Úplně jiný kafe, protože ta chorvatská pláž, to je docela masochismus, než to tohle. Tohle pamlsek. To je pohoda. Pardon, z čeho jsou tyhle ty střepy? To je právě tady z té flašky od vína. Tady z těchto flašek. Aha. Jo, čili ty jsou na to ideální, takový měkoučký na špacír vyloženě. Ty jsou na to nejlepší, říkám. No, to no tak, ale vy už jste to přešel a teďko teda schválně vysvětlete tady Kristýně, jak to má přijít, aby se nic nestalo, ale. No tak... No k tomu, že já se připravím na lékařský zásah. Určitě. Lékárničku tady máme, to je vynikající, takže... Kristýno, zvíte si boty. Ne, počkejte, nezvíte, vy to vysvětlete. No, půjdete v punčochách, jo? To jsem... To zkuste, to bude vypadat krásně, protože já jsem takhle na jednom z kurzů zažil dívku, která byla přesně jako vy. No. Až jestli to může v punčochách, tak jsem řekl, ano, ale zničte si je. To nevá, no a pak tak to bylo krásně roztrhané. Normálně pojďte, dělejte takhle, já vám ještě to, byla sranda, udělejte takový zase, krok, došlapujte plným chodidlem. Ale pardon ještě, Davide, ono to nejde odevřít, protože vy to máte nějak zadělaný. Jo, tady ještě plomba. Tam je plomba. No jo, no. Pane Krasi, já vás teda poprosím... Co, mám jít dozadu to rozstřihnout, jo, nebo co? Ne, nějak si s tím pohrajte, já zatím to je Kristýnu. Provedu to s tím a pohrajte. Ale... Takže... Snažte se to s tím pohrát. Bosím chodidlem. Pardon, počkejte, Kristýno, ještě moment. Co mám připravit na první pomoc? Já už jsem to rozerval. Tak určitě nějaký obvaz tam bude potřeba. No. Je to dezinfikované v savu, takže jako nemůžu.